vážení rodiče, našich Pathfinderů, našich táborníků. Nacházíme se v nedalekém místě od našeho tábora. A pokud chcete své děti vidět, tak dnes v 17 hodin se budeme nacházet na tomto místě. Pokud je tedy chcete vidět a chcete je slyšet, jak vás vaše děti pozdraví, zapněte si tento kanál a uvidíte své děti naživo. Těšíme se na vás.